Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní sekce Stream Demos, tedy ukázky nových a chystaných her. Podíváme se, co nás čeká, nemine a jak to bude vypadat, takže doufám, že si videjku užijete a enjoy! Jump a glide. Okay. Menu klasika. Tvarmík. Tak, kam to bude? Move it, Slade. They're coming. Okay, they all want to play. Yep. No, pojď ty neřáde. Aha. Okay. Anglická klávesnice. Ne. Přepínání zbraní něčím. Došel. Tak, pojďme. Dáme si malý nálet. Kam střílíš? Tu střílíš. Jo, přebíjí. Dobře, no. Jo, tam mám HPčko. Tak, lupení dolů. To nabitý? Ještě to není nabitý. Dobrý, nějaký lučando by bylo. Nabíjení druhý zbraně docela pomalý. A tak. Předpokládám, že tam budou i nějaké další. Do budoucna. Uj. Kolik tu toho máme. Těch děl. Lavička. Ček ty, hacknu terminál. Dávaj. Ok. Radí se s tím ti brouci, nebo kam letí? Brouci mají na parku. Mm-hmm.
Tam nejde vylíst. Zajímavé. Že tam nepřeskočil dovnitř. Terminály, no. Tě. Budiš. Tak, vyzkoušíme štít. Kde je nějaký nemák, kromě toho, že za mnou. Na zdraši. Dobroš. Vejce nejsou. Ten nálet. Tam toho moc neudělá, ale budíš. Dáš to, otevřeš to. Já otevřem. Chcím toho tady najít víc. Takže kde je další terminál? Jsem klidně mohl dát i na hard. Čaty jsou tutový. Ale fajn, to ukazuje ten směr. Tak, třetí. Budíš. Vede dolů, a žlutý vede ještě sem. Jo, dovaj. Spakuj. Helidium. Tak. Skama zas.
Tak teď už budu mít klid. Ty vole, skama zas. Cipni. Perfekto. No. Na savaní jde zdaleka. Další. Vidět, jak ho poserou. To vypadá, že nedoletí. Takže dávaj. Máme tady goodies. Nějaký. Dozadu. Je tu někdo něco? Ne. Vlastně to je vevnitř. A proč je ve vodě tohle? Tenhle je heknutý. Proč to ukazuje žlutě tady? Odsud. Tak jo, co si zač? Kytka. Dobře. Ne. Nemůžu to rozstřelit. Musím to skasat mýlíčkem. Zajímavé. Tak jo, dester generátor, jdem na to. By mohlo otevřít teda ty dveře. Graficky zatím to nějak extra špatně nevypadá. Také ty místy drobné záškuby i skončily. Že nevím, z čeho to bylo. Aj, Sailore, vítej. Tak určitě bych to rozbíjel střelbou. A stál předtím. A. Dobře. Tak co se týče střelby, to byla hodně krátká část. Jo, a můžeme to i dvakrát, no. Tak se podíváme na Exploration. That's what I'm talking about.
Keep your balance, Slade. Move it, Slade. They're coming. Ha, co to máme? Flock of killer bird. Ugh. What the? I've smelled nicer things. Si mě všimli. Jdete rozbít? Ne. Nejde. Clear Gork. Aha, takhle. Takže jde. Dobře. Tady něco pod bublinou. Tu mapa. Nějaká. Je. Tempo zavřen. Jasný. Mám hnedka před sebou. O, tak to by šlo. Ukáže, ukáže. Jo, tady ukáže i prašule, nebo co to je. Co můžu sebrat. Nějaký kus dřeva, či co. Co to je pěkného? Follow. Jasný. Samozřejmě. Holder start, no. Krákání. Je dobrý. Aha, já to musím splnit. Nemusím, dobré. Dobré, dobré, takže skákačka. Čili nic pro mě, hele, taky skákačka. Tak to jsem... trošku na tom hůř, no. Si tady budou... dost takové skákačky. Dostanu navrch. Z jaké výšky bych asi musel upadnout, aby mě to zabilo. Plný inventář. OK. Další nákytka. No. Každopádně. Tady máme dokonce luťan do nějaký.
Vydržte, hned se k vám dostanu. To je nějaká tráva. Lutando for free. No, na celou. To je všechno. Jaj. No, každopádně dívám se, je to omezené časově. Takže... další aktivita. Tu. Bych ještě měl stihnout. Sežral to a zdrh. Něco lezlo. Tak ukáž, voda a textura vody. Jet spring. To jdu, no, plně bokem. Tak. Naskenovalo. I to vypadá na větší aktivitu. Tak pojďte neřádě. Pavoučci. A můžu to zabít na blízko. Tady je další šmik. Tento zbraň nemá ještě žádné vlastnosti ani. Rozbité? Aha, až teď. Takže dvě rány. No jo. Můžu to vzít? Nemůžu. Rozbiju i toto. Šest z jedenácti. Davaj.
Teď už se to odemklo, ne? Hezky. Čest jde na nás tě, kde jsou další. Nikde nikdo. Divný. Mít tady na vrchu ještě něco. No. Odletěl pěkně daleko po zabití. Belt. OK. Nikde nic v okolí není. Tady ještě jeden červený. No. Dobrý. Teď už to můžu jít zničit. Perfekto. This may be useful. Jdeme na té mapě. Outpost. No, podíváme ještě tady na tu strukturu a myslím, že to bude i stačit. Dvíšky se akady fajn. Stáma to dokonce i letí. Tak jo. Cute, a nejde zabít. To, co mi to ukazuje, nebo... Tady někdo je dokonce. A, 100 metrů hen. Tak ukáž. Time limit. Tady je výhoda, že ta potvora může letět. Oho. Vypadá, kdyby tam něco přistálo. Táhne to ukázat i pod vodu.
Ale má celkem výdrž na kyslík. Tak jo, no. No to nejde skočit. To je jedno. To vypadá, že tady něco přistává. Tak už co to bylo? Uťando. Nevypadá to zle. Když odladí ty mikrozáškuby. Jako si myslím, že hodně pěkný, slušný. Aha. Můj nepřítel číslo jedna. Kytka. Ale nic moc tu nejde zničit. Takže na PS5 nebo na PS4 si myslím, že to tak též nemusí být marný. Každopádně zbývají tam dokonce stejně 3 minuty, tak už to rovnou skipnem. Dámy a pánové, demo verzi této hry máme za sebou, každý si můžete udělat názor sám za sebe, zda se vám hra líbí, ať už po grafické nebo herní stránce, jestli vám přijde zajímavá či nikoliv. Samozřejmě můžete to napsat do komentáře, ať mám od vás zpětný feedback, zda byste i v budoucnu nějakou podobnou hru chtěli v plném průchodu. Každopádně tady videjko aktuálně zapíchnu. Děkuju za hodnocení, komentáře, odběry, lajky a na viděnou u dalšího videa.